Tak Bára Závodová v cíli. 9.07.32. Míša Štěrbová, pardon, Míša Lenka Štěrbová, to je na osmice pardubická závodnice, druhá, 9.24. A Martina Moravčíková jako třetí za Bohemku na trojce dohmátne 9.32. Než nám doplave zbytek, představíme si druhou rozplavu. Barbora Semanová, motorlet Praha poplave na jednice, Michaela Ulpová ze Slávy Plzeň na dvojce, Simona Švandelíková Bohemians, dráha 3, Tereza Závadová, Ostrava 4, Kateřina Holubová, Strutnova 5, Petra Špejtková, Jihlava, dráha 6, Barbora Picková, Kometa Brno 7, Pavla Avramová, Pardubice, dráha 8. Takže to je druhá rozplava 800 metrů volný způsob žen. Připraví se nám dvě rozplavy mužů na 400 volný způsob a dnešek uzavřeme štafetama.
Tak sledujeme boj závodnice z Ostravy, Tereza Závodová na dráze 4 a na dráze 7. Je to Bára Picková z Komety. 3.24.4, 3.24.5. metrů Bára Picková mírně utekla, její mezičas 4.33.8. Poslední stovka, Bára Picková, Kometa Brno, dráha 7, 8.03.8, její mezičas.
A na sedmice vítězí v této rozpravě Bára Picková. Její čas nad 9 minut. 9.13, 9.15. Tak nevím. Ale podle mě to bude druhé místo 9.15.7. Tereza Závodová z Ostravy na 49.18.4. 13.6, ano. Takže Bára Picková mezi dvěma závadovými. Bude asi pořadí 800 metrů volný způsob žen. Máme připravenou prvou rozplavbu mužů. V poslední individuální disciplině, což je 400 kraulová. Tam poplave na jednice Petr Červinka z Univerzity Brno. Na dvojce to bude Jakub Sauber z Jihlavy. Trojka je Petr Kučera z Bohemian z Praha. Čtyřka je David Kunčár, Kometa Brno. Pětka je Jakub Knesl z Ostravy. Na šestce je to Martin Šimášek, Slavie Plzeň. Natahuji to, aby nám ještě doplavala tady závodnice, takže na sedmičce to bude Ondra Řečený Baumer z Chomutova. A na osmice Ondra Švéda z Krnova. Takže počkáme si, jak nám doplave tady trojka a máme připravenou poslední individuální disciplínu podání mužů.